i největší mák všech dob, já, Henry Houdini, odhalím pravdu pro nás, pro všechny, může podlehnout kouzlu lásky. Předstírám, že vidím ty na druhém břehu. Někdy je to pravda. Dokáže ale ve světě iluzí kouzlo. Kouzlo. Rozeznat podvod? To nebyla láska, bylo to poblouznění. Guy Pearce a Catherine Zeta-Jones. Tento experiment není nic jiného než souboj mezi láskou a smrtí, pánové. V romantickém filmu Iluze lásky. V pondělí ve 20:15 na Joj Cinema.